Hráčem utkání nezvolen střelec vyrovnávací branky Kuba Řezniček. Kubo, gratuluju, asi ten váš první gol v dresu Teplic nemohl přijít lepší čas. Jo, tak já jsem doufal, věřil jsem před zápasem, že už to musí přijít. Chvíli předtím jsem měl hlavu, i když ta byla asi těžká. Já jsem byl v zákonu, byl jsem tam držený, velký souboj. A teď prostě jsem měl štěstí, od kolene se to odrazilo do brány, propadlo to na zadní tyč. A byl jsem na správném místě a gol platí. Bylo tohle přesně utkání pro vás, hodně soubojové, hodně náročné, hodně emocí? Jo, tak bylo asi, i s Marim jsme do toho vlítli. Chtěli jsme na ně vytvořit tlak, být důrazný. Byly tam emoce velký, ale chtěli jsme takhle hrát a podařilo se nám to, i když jsme dostali gol, tak jsme ukázali charakter a zlomili jsme to ještě do té remízy. No. Prodloužili jste vaší sérii bez proher. Hodně se mluvilo o tom, že Teplice dokázali hrát vyrovnaně nebo vyhrávat nad týmy, které byly výkonnostně podobně, ale otázka byla, co to bude dělat se Spartou. A je tohle potvrzení té vaší formy? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jsme odehráli vyrovnaný utkání, si myslím. První půli jsme samozřejmě přečkali dvě příležitosti Sparty, ale myslím si, že to byla válka, těžký terén, kluský, byla to válka, ale já si myslím, že jsme odehráli vyrovnanou partii a bod je zasloužený. Děkuju za rozhovor a gratuluju k ceně. Díky moc.